Tak, ahoj lidi, vítám vás u mého druhého tutoriálu, tentokrát pod názvem První kroky v Terrarii, druhý den. Takže po prvním dni by vás baráček měl vypadat nějak takto. Malé podzemí, určitě jste se zkoušeli. Stoleček, židlička, znáte to? Dobře. Tak. Takže jdeme. Jak vidíte, tak jsem si tu nabr... tak se, tak jsem, tak jsem, tak mám pár věcí. Třeba také je tu důležité opomenout, že třeba zde je názorný příklad. Hlína nepadá, ale třeba písek, ano, písek padá. Takže toho využijeme ve svůj vlastní prospěch. Au, písek se brání. Ano, a toto je biom. Každý biom má své specifické obvody. Zde nějaký prase. A specifické rostliny. Zde kaktus. To, co roste na zemi, třeba trávu. Občas z ní vypadnou semínka. Sejmy. Snižíte s čímkoliv, pokud tím budou souhlasit zde přítomní slimové. Bohužel. Au, nestrkat. Co je? Nechte mě bejt. Au, chcipni. Slimíku, neser mě. Ano, další kytka. Vidíte, klidně mečem píchnu a mám jí. Kytky se používají na vaření různých lektvarů, léčivých, od léčivých až po ty, co vám umožní lítat, měnit gravitaci, dýchat pod vodou, odolnosti vůči lávě a mnoho dalších. Sebereme přítomné houbičky. Ano, a tady umřeme, protože to jsou zubové a ty ještě nejste připravený. To se mi líbí. Že prostě ne, že třeba jako v Minecraftu prostě jdete a už mečem dřevěným nebo žádným rukou umlátíte všechno, co se pohne. Tady opravdu jako víte, že na tohle třeba nemáte a že se musíte vrátit pozdějiš. V Minecraftu hned máte na všechno. Ale ne, že bych pomluval Minecraft, to ne, Minecraft jako je už takovej prostě a baví to spoustu lidí. Ale prostě tohle mi... Prostě mi v Minecraftu ty potvory nesedí, ale dost to Minecraftu tohle otrádí. No, jak vidíte, tak jsou, tak jako ptáci si tu lítá, jako je to... Jakoby nic. Tak, jdeme kraftit, co vy na to? Tak se zeptáme Guida, co potřebujeme. Tak tam dáme Stonebrick a hned zjistíme. Vím, že ze Stonebricku jdu dělat pet. Potřebujeme 20 Stonebricků, 4 dřeva a 3 pochodně. Tak máme 11 gelů, takže s pochodněma by neměl být problém. A nemáme žádný dřevo, oh, ironie. To jsem zrovna čekal, takže... Si dřevo natěžíme. Bum.
Po natěžení pár kousků dřeva se vrátíme zpátky. A uděláme si... Ano, tady je pec. Označíme a položíme standardně levým tlačítkem. Máme ji. Když podržíme pravý, tak se nám ty bary budou dělat rychleji. Bohužel, meč asi neukováte na crafting tableu. Takže si uděláme paní kovadlinu. Šup sem s ní. Ano. 16 iron barů. Abych to řekl popravdě, abych si chtěl udělat všechno. Ale my si uděláme... Foj, tohle je vždycky těžký rozhodování. Krumpáč. Lepší krumpáč těží rychleji a dává i větší útok, takže teď se to stává mojí, ale poškozený, minus 20% damage, takže místo 4 dává 5. Stejně se stává mojí nejsilnější zbraní, bez zjevných důvodů. A asi je i rychlejší. Ano. Tak, pojď králíčku, neboj, běž, to dává malej demo.